APTT neboli aktivovaný parciální tromboplastinový test patří mezi základní koagulační test monitorující vnitřní koagulační systém. Faktor 12, 11, 9, 8, prekalikrein, vysokomolekulární kininogen a při současně prodlouženém protrombínovém testu rovněž i faktor 10, eventuálně faktor 5, 2 a fibrinogen. Principem testu je inkubace vyšetřované plazmy s aktivátorem a parciálním tromboplastínem a sledování koagulačního času po přídavku vápenatých iontů. K vyšetření APTT ve vodní lázni budeme potřebovat 2 krevní vzorky, aktín FS složený z aktivátoru a parciálního tromboplastínu, chlorid vápenatý, vodní lázeň předehřátou na 37 stupňů Celsia, automatickou pipetu, špičky, skleněné skumavky, háček, stopky, teploměr a centrifugu. Aktin FS je reagencie složená z fosfolipidů ze sojových bobů a jako aktivátor zde působí kyselina elagová. U hemokoagulačních vyšetření je důležitý správný odběr krve. Pacientovi se nalačno odebírá 2 až 5 ml nesrážlivé žilní krve v poměru 1 díl citrátu sodného na 9 dílů krve a takto odebraný krevní vzorek centrifugujeme 15 minut při 3000 otáčkách za minutu. Výsledkem je dokonalé oddělení krevní plazmy od erytrocytů. Zkontrolujeme teplotu vodní lázně, která by měla být 37 stupňů Celsia. Nejprve si označíme 2 skleněné skumavky jménem nebo identifikačním číslem pacienta. U každého pacienta provádíme test dvakrát. Poté do označených skumavek napipetujeme 100 mikrolitrů vyšetřované plazmy a stejně postupujeme i u druhého pacienta. K takto napipetovaným vzorkům plazmy přidáme 100 mikrolitrů aktínu FS a necháme inkubovat ve vodní lázni při 37 stupních Celsia 3 minuty. Na závěr přidáváme 100 mikrolitrů roztoku chloridu vápenatého, který si předem předehřejeme na teplotu 37 stupňů Celsia, spustíme stopky a promícháme. Pomocí háčku se snažíme zachytit detekovatelné koagulum. Stejně postupujeme i u druhého vyšetřovaného vzorku plazmy. Před vyšetřením APTT u obou pacientů jsme si dvakrát změřili APTT u normální plazmy a průměrný výsledek se pohyboval v rozmezí hodnot daných výrobcem. Výsledek APTT u obou pacientů můžeme vyjádřit v sekundách jako průměrný čas testovaných vzorků a dále jako poměr času testované plazmy a času normální plazmy. U prvního pacienta, který byl testován v rámci předoperačního vyšetření, výsledky APTT potvrzují hodnoty v referenčních mezích zdravého člověka. U druhého pacienta, léčeného nefrakciovaným heparínem, výsledky potvrzují hodnoty v referenčních mezích pacientů na antikoagulační léčbě.